Čau, vítejte u nového videa. Dneska jsem na Trutnov Trails na otevíračce. Je to otevřený od 1. dubna. Podíváme se, jestli tady je něco nového. Doufám, že to tady bude super a užijte si video. Jsme na začátku ptačí perspektivy a hnedka nová věc je tahle ta lávka. Hodně pěkný, bylo hodně dobrý. Tak jdem na to. Pohoda, tyjo. Mega zatáčka, tyjo. Oh shit. Jsem si blbě... No nenadhodil jsem si kolo spíš. Ale pohoda, jahoda. A jedeme. Jsem si najel třeba nejhůř v životě. Jsem si taky mohl třeba šlápnout. Yes. Hodka. Mega technický. Teď přejdu k poslední části Modřínového trailu, takže vidíme se tam. Tak jo. Jsme tu. Trošku mokro. Tyjo, tohle tady podle mě nebylo. Tak jo, jsme na trailu pod Jeskynkou. Jdem na to. Wow. Tohle bylo hodně pěkný. Jo, to půjde. Yes, to tam. To jsem se vždycky mega bál. Tak pokračujeme. Zde. Tady to je nový. Krásně vidět. Tak. Tady taky. Bych řekl.
už tady bylo, myslím. Tohle nevím. Haha, takový stopí. Vzhůru na Whistlera. Wow. Na první pokus. Yes. Tady byl takový transfer podle těchto fáborků, protože kus trailu pod Jeskynkou pod Whistler sekcí bylo zavřený. Takže prostě jeďte podle těch fáborků. Já jsem byl celkem zmatený, ale pak mě to došlo a jede se po takové cestě se štěrkem a pak tam je vysprejovaná šipka, takže to je dobrý. Takže se nestratíte. A můžeme pokračovat tady. Hop. Stopí otočka. Naskakák. Yes. Mega. Haha. Hej flow. A myší díru dáme ještě. Jsem mohl přeskočit možná celý. Wow, haha. Takový skotánek z kamene. Mega sand tady. O tomhle jsem přemýšlel už dlouho. Tak jsem to taky zkusil. Přes potok a konec. Tak jo, tohle je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám moje nový video líbilo. Nezapomeňte tam dát like, odběr nebo koment. Budu za to moc rád a moc mi to pomůže. A uvidíme se u nějakého dalšího super videa. Zatím ahoj!